Na mnoha hudebních nástrojích jsou struny. Nástroje se liší způsobem rozkmitání strun. Slouží k tomu například kladívka u klavíru, prst na kytaře nebo smyčec houslí. Položili jsme si otázku. Čím se vyznačuje kmitání struny, když je struna zdrojem tónu? Závisí na použitém způsobu tón, který kmitáním struny vzniká? Kmitání struny experimentálně zkoumáme pomocí textilního vlákna. Vlákno je délky přibližně 2 metry. Je mezi dvěma kladkami. Ke koncům vlákna jsou připojena závaží o hmotnosti 0,5 kg. Tíha závaží vlákno napíná. Pro rozkmitání vlákna slouží reproduktor. Dotyk mezi membránou reproduktoru a vláknem umožňuje kovový kroužek položený na membránu. Reproduktor se rozezvučí střídavým napětím. Zdrojem napětí je tónový generátor připojený k zesilovači. Při experimentu se používá střídavé napětí v rozsahu od 10 do 100 Hz. Pokus začíná frekvencí 25 Hz. Při ní je na části vlákna mezi reproduktorem a vzdálenější kladkou vidět stojaté vlnění zvané chvění. Na koncích jsou uzly, uprostřed je kmitna. Na chvějící se části vlákna je půl vlna stojatého vlnění. Při zvýšení frekvence ztrácí vlákno vzhled, jakým se vyznačuje při chvění. Body vlákna jen chaoticky kmitají. Když se při zvyšování frekvence dosáhne hodnota 50 Hz, obnoví se chvění. Na obou koncích a také uprostřed vlákna jsou uzly, mezi nimi se nacházejí kmitny. Na chvějící se části vlákna je jedna vlna stojatého vlnění. Při dalším zvýšení frekvence vlákno opět ztrácí vzhled, jakým se vyznačuje při chvění. Chvění se obnoví při frekvenci 75 Hz. Na chvějícím se vlákně jsou 3 půl vlny stojatého vlnění. Tento případ je zaznamenán jako celek i zabíráním jednotlivých půl vln. Chvění struny jako zdroje tónu se vyznačuje určitým rozložením uzlů. V nejjednodušším případě jsou na struně jen 2 uzly, a to na koncích struny. Odpovídající tón se nazývá základní tón. Ve složitějších případech jsou na struně kromě uzlů na koncích i další uzly, které strunu dělí na stejně velké úseky. Odpovídající tóny se nazývají vyšší tóny harmonické. Frekvence vyšších tónů harmonických jsou celočíselné násobky frekvence základního tónu. Základní tón a vyšší tóny harmonické spolu souvisejí jednoduchým způsobem. Tóny nezávisejí na způsobu rozkmitání struny. Nyní si všimneme činelu. Je to bicí hudební nástroj tvořený dvěma kovovými talíři. Čím se odlišuje kmitání talíře od kmitání struny? Kmitání talíře experimentálně prozkoumáme na desce upevněné uprostřed. Před experimentem se deska uvede do vodorovné polohy podkládáním nožek stojanu. Reproduktor se umístí co nejblíže k desce, aniž by se jí dotýkal. Deska se posype zrnky krupice. Po zapnutí tónového generátoru postupně zvyšujeme frekvenci tónu. Body na obvodu desky
mohou být při stojatém vlnění kmitnami nebo uzly. K rozkmitání desky postačují zvukové vlny šířící se od reproduktoru, který je připojen prostřednictvím zesilovače k tónovému generátoru s rozsahem od 25 Hz do 30 kHz. Při rezonanci chvění desky s tónem reproduktoru se zrnka krupice z kmitajících bodů desky sesypávají do bodů, které jsou v klidu, to je do uzlů. Tím se vyznačí uzlové čáry, tvoří se chladný obrazce. Uzlové čáry na téže desce mohou vytvářet rozmanité chladného obrazce. Tím se vysvětluje, proč chvění desky nastává při frekvencích, jejichž hodnoty spolu nesouvisejí tak jednoduše jako u struny. Ve srovnání se strunou je deska bohatší na frekvence, při nichž nastává rezonance. Toho se využívá u hudebních nástrojů. Například tón struny houslí nebo basy je zesílen chvěním desek, z nichž je vyrobena skřínka nástroje. Záběry hudebních nástrojů byly pořízeny na základní umělecké škole ve Vyškově. Ostatní záběry jsou z učebny fyziky Gymnázia Vyškov. Chladného obrazce, které jsme zaznamenali, jsou v albu na konci tohoto videozáznamu. Desky použité při experimentu s nejpěknějšími obrazci jsme vystavili ve vitríně s historickými pomůckami pro vyučování akustiky. Budou připomínat soutěž vyhlášenou v Einsteinově roce. Many musical instruments use strings.
Such instruments vary in the way in which the strings are vibrated. For example, a striker on the piano, a finger on the guitar, or a bow on the violin. We asked ourselves the questions. When a string is vibrated, how is a tone created? Does the tone created by the vibration of string depend on the method used? We experimented on a textile fiber about 2 meters long. The fiber was placed between 2 pulleys. We placed 1/2 kilogram weights at each end of the fiber. The weights have the effect of stretching the fiber. A speaker was used to vibrate the fiber. The contact between the speaker membrane and fiber was achieved by a metal ringlet which rested on the membrane. The speaker was switched on. The source of frequency was a tone generator which was connected to an amplifier. During the experiment, the frequency was varied from 10 Hz to 100 Hz. The experiment began at a frequency of 25 Hz. This frequency produced a visible vibration of the fiber between the fiber and the furthest speaker pulley. An antinode was formed in the middle and at the end knots were observed. At the vibrating point of the fiber, its half wave or stationary wave formed. Following an increase in frequency, the fiber lost its appearance and the fiber vibrated chaotically. The frequency was further increased to 50 Hz and the vibration recommenced. We observed knots on both ends of the fiber and between them an antinode formed. One stationary wave formed on the vibrating part of the fiber. The frequency was then further increased and the fiber again lost its appearance. Vibration oscillation reoccurred at the frequency of 75 Hz. We observed 3 half-wave stationary waves on the fiber. This example is noted as a whole wave even though they were half waves. A vibrating string as the source of tone featured knots in specific areas. In the simplest case, 2 knots were formed at both ends of the string. This is called a main tone. In more complicated cases, more knots were formed at both ends and they divided the string into the same intervals. This is called a harmonic tone. The frequency of harmonic tones are multiple frequencies of the main tone. The main tone and the harmonic tone are related together in this simple way. The tones aren't dependent on the method of string vibration. We then examined cymbals. Cymbals are a percussion musical instrument formed from 2 metal plates. What distinguishes the vibration of a plate compared to a string? We experimented on the vibration of a plate fixed in the middle. Before the experiment, the plate was placed in a horizontal position. The speaker was located close to the plate but did not touch it. Semolin was spread on the plate. The frequency from the tone generator was gradually increased. The points at the perimeter
of the plate can become knots or antinodes. The plate was vibrated using sound waves from a speaker which was connected to a generator with a range of frequency 25 Hz to 30,000 Hz. During the vibration of the plate, it was observed that the semolin concentrated into areas which formed knots. The grains can create various chladnice shapes. This explains why forthcoming resonation during changing frequencies is unrelated, unlike in the event of a string. In comparison with a string, the plate is richer in frequency and resonation. This effect is exploited in musical instruments. For example, the sound of a violin or cello is amplified by the vibration of the wooden casing forming part of the instrument. The musical instruments were filmed at the Art and Music School in Vyškov. The remainder of the filming was undertaken in the physics laboratory at Vyškov Grammar School. The chladnice shapes that were generated are recorded in portfolios at the end of this video recording. The plates used in the experiment with the nicest chladnice shapes were exhibited in a display cabinet alongside historical equipment for teaching acoustics. They will commemorate the competition in a year dedicated to Einstein. Ve Vyškově od roku 2000 působí britský vojenský výcvikový tým, který v tříměsíčních kurzech školí vojáky nejen z České republiky, ale i ze zahraničí. Kurzem projde každoročně až 250 vojáků, již byli proškoleni vojáci z 26 zemí, mimo jiné i z Gruzie či Srbska a Černé hory. Britská mise měla letos svou činnost ukončit, ale na žádost Angličanů bylo jejich působení prodlouženo až do roku 2010.
Nedávno se do čela britské vojenské mise ve Vyškově postavil nový velitel, plukovník Purcell. Na přivítanou zorganizoval malou společenskou akci v posádkovém domě armády. My jsme o jeho osobě zjistili pár podrobností. Můžete popsat vaši práci a práci vašich vojáků tady ve Vyškově? BMAT je společným projektem České republiky a Spojeného království, který byl dohodnut na úrovni ministerstev obrany obou států. Podstatou naší práce je vlastně to, že školíme budoucí instruktory, mladé důstojníky a seržanty, kteří potom získané zkušenosti předávají ve svých zemích. Neříkáme, jaká cesta je dobrá a jaká špatná. Ukazujeme vlastní cestu, náš způsob řešení problémů a daných situací. Velmi pozitivní je i to, že v rámci našeho projektu vzájemně spolupracují vojáci ze zemí, které v nedávné minulosti stály proti sobě v různých válečných konfliktech. Jste spokojený s výsledky vaší mise? Myslíte, že je důležité takové projekty uskutečňovat? Náš program je důležitý ze dvou důvodů. Za prvé pro Spojené království a jeho obranou politiku a za druhé také pro Českou republiku, která je nezanedbatelným politickým hráčem v Evropě. A také je důležitý pro mě osobně, protože je to skvělá práce. Výborně se mi spolupracuje s vojenskou akademií, generálem Halaškou i s vašimi instruktory, kteří budou jistě velmi úspěšní školitelé. Dá se říct, že je tahle práce i vaším koníčkem? No, moje žena si to určitě myslí, ale je to trochu jinak. Kde jste pracoval předtím, než jste přišel do Vyškova? Pracoval jsem ve škole pro podporu mírových operací. Absolventi této školy se zúčastňují misí v Iráku, v Afghánistánu a v podobných zemích. Jak dlouho už jste v České republice a ve Vyškově? Ve Vyškově pracuji od října a bydlím se svou ženou v Brně. Mám dvě dcery. Jedna z nich pracuje jako manažerka v Londýně a ta druhá studuje na univerzitě v Newcastle. Co říkáte na Čechy a na českou mentalitu? Já jsem se s Čechy setkal už v Británii, protože hodně Češek jezdí do Anglie pracovat jako au pair. Například moji švagrové se o děti starala dívka z Olomouce. Myslím, že jste velmi vstřícní, přátelští, ochotní a obdivuju, kolik se toho tady stačilo změnit. Vyškov je teď, dalo by se říct, evropské centrum a já jsem velmi rád, že mohu být jeho součástí. A co tady nemáte rád? To je těžká otázka. Nemám rád některé řidiče na silnicích. Jinak není nic, co by mi vyloženě vadilo. Jen možná to vnitrozemské podnebí. Byl jsem zvyklý žít na ostrově, na pobřeží, u moře. Chutná vám české pivo? Ano, české pivo je opravdu vynikající. A je oblíbené i v zahraničí. Když cestuju, setkávám se s tím, že mi číšníci doporučují právě vaše pivo a říkají, dejte si to české, je nejlepší. A ještě musím pochválit vaše víno, to je taky výtečné. Jak dlouho plánujete zůstat ve Vyškově? Mám smlouvu na 2 roky, to je obvyklý termín, který ale může být prodloužen. Večer zpestřila ukázka irských národních tanců a jinak se o hudební složku staral smyčcový kvartet Belladonna. Zajímavou atrakcí byli plukovní dudáci královského irského pluku. Jestli nemají spodní prádlo, stejně jako ho údajně nemývají skočtí dudáci, se nám ale bohužel, nebo možná bohudík, nepodařilo zjistit.